A máme už na trojí předposlední ligy finálový z republiky Junior. Je to Mirky Neverkla, který je na první pozici. Velký suverén týhle kategorie, už má obrovský náskok. Mirky Neverkla zatím první, Jirka Švec druhý, Dan Havela třetí a jdeme Big Section, velký polet. A máme tady Mikyho Neverklu na první pozici. Pojďane, místo Jirka ve starý Mariánské lázně, na třetí místě Dan Havela. No a vidíte sami, kdo je mistrem republiky v kategorii Junior Man? Je to Mikuláš Neverkla, Pardubice. No a druhý místo ještě souboj. No a Jirka Veselý.